Tento program na Pevan TV vám přináší firma Vaško, specialista na úklidové služby, a firma Electrolight, prodej designových svítidel a vypínačů. Dobrý den, zdravím vás po delší odmlce, kdy jsme pro Pevan TV vůbec nic nevysílali. Teď nastal čas, kdyby jsme vám chtěli předvést další díl s velmi zajímavým hostem. Je to podle mýho největší antidopingový odborník u nás. Byl brán jako, měl velký respekt, ale i obrovskou nenávist. Byl nazývaným dopingovým, antidopingovým inkvizitorem a je to pan doktor Jan Chlumský. Pane Chlumský, jak jste se k této práci antidopingového komisaře dostal? Musíte mít proto nějaké speciální vzdělání? Měl jste třeba v začátcích někdo, kdo vás do toho uvedl? Nebo jste si všechno musel, vším musel projít, najít cestičky sám? K této práci jsem se dostal v roce 1992, kdy vznikl už od roku 1991 antidopingový výbor Československé tehdy federativní republiky, ale byly s tím určité problémy, takže já jsem totiž pracoval dříve několik desítek let předtím v oblasti kontroly tréninkového procesu vrcholových sportovců, takže jsem k tomuto tématu měl poměrně blízko. Věděl jsem nebo tušil jsem o tom, že se ve sportu dopuje, i když já jsem v této mašinérii nebyl zapojen. Já jsem dělal tu kontrolu nikoli dopingovou, ale kontrolu tréninkového procesu. No a potom, jakmile po převratu v roce 90 jsme začali vystupovat, já a někteří naši kolegové, proti dopingové minulosti některých našich kolegů, včetně bývalého ředitele toho Ústavu národního zdraví pro vrcholový sport. A v roce 92 byly problémy právě personální s obsazením toho antidopingového výboru a můj šéf, pan doktor Čermák, mě k tomu přizval, protože věděl, že teda mám toto antidopingové povědomí, takže řekl, tak měl si tyhle ty antidopingové řeči, tak pojď pomoz nám v tom boji proti dopingu. Takže jsem se k tomu takhle dostal. Takže jako dá se říct, že antidoping se začal až v roce 92, předtím nebyly žádný kontroly, nic se nedělalo. Nebo co obnášela ta práce, kterou se dělal předtím? Co obnášela, co jste kontroloval? Já jsem kontroloval, v podstatě jsem biochemik svým původním povoláním, takže já jsem kontroloval některé krevní parametry, které se mění během intenzivního výkonu. Jo, to znamená kyselina. Jasně. Kyselina mléčná, čili laktát, urea, močovina a další parametry, které potom byly, v podstatě výsledky těchto výzkumů byly potom podkladem pro případné změny, modifikace tréninkového procesu a z toho to měli profit hlavně teda trenéři, pokud tomu vůbec rozuměli. Kniha Na hranici života a smrti. Při objednání knihy je možné požádat o věnování a podpis. Pane Chlumský, jak dlouho jste pracoval v antidopingovém výboru a ještě bavila vás ta práce vždycky, nebo byly i třeba z doby, kdybyste se nejradši už na to, když to řeknu s odpočtením, vykašlal, protože ten antidoping to je boj Davida s Goliášem. No, pracoval jsem 27 let na poli boje proti dopingu. Bylo to v podstatě mým posláním, dá se říct vznešeně tedy, ale doopravdy jsem tomu antidopingovému programu věřil, že je nezbytné ho dodržovat, protože to nebylo něco, co si vymyslel nějaký doktor Chlumský nebo náš ředitel, ale to je věc, kterou v podstatě vymysleli sami sportovci. Jo, to je věc, která jde pod to podhoubí ze sportovního prostředí, kdy sami sportovci třeba na těch prvních antidopingových konferencích, celosvětových kongresech, volali potom, aby byli třeba tvrdší zástupci sportovců. Samozřejmě to nebyli zástupci sportovců z řad kulturistů, to samozřejmě ne ani spěračů, ale ti sami o sobě měli zájem na tom, aby se ten doping ze sportu vymítil, aby měli všichni rovné, pokud možno, rovné podmínky. Takže tohle to v podstatě je z popudu sportovců a některých funkcionářů těch sportovních svazů, nikoliv z popudu nějakých dogmatiků, byrokratů, kteří se chtějí hojit na
sportovcích. A když tady se zmiňoval ty sportovce, třeba se z kterých sportovních odvětví nejvíc tyhle hlasy vycházely? Tak to se pamatuju, protože ta první konference byla už v 90. letech, kdy se v podstatě konstruovala ta světová antidopingová agentura a celá ta celosvětová mašinérie, která to nyní už zastřešuje. Tak co se pamatuju, tak to byly třeba plavci, atleti, možná, že i některé jiné sporty, ale na tyhle ty dva sporty si pamatuju. A takhle ještě navážu hned. Vy jste se těch konferencí zúčastňoval a třeba kam jste nejdál jel na tu konferenci? To já myslím, že by třeba i tohleto posluchače zajímalo. Byl jsem nejdál, teda jsem byl v Johannesburgu, v Jihoafrické republice, ale to bylo vždycky jednou za 5 let tyhle ty velké konference, kde se potom v podstatě dělali modifikace toho světového antidopingového kodexu. Jo? Takže jinak mezi tím byly takové menší semináře nebo schůze třeba na poli Rady Evropy, jo, což je taková evropská organizace, která je trošičku větší teda než je Evropská unie, aby bylo jasno. A ta Rada Evropy měla v podstatě antidopingovou úmluvu, jo, ale to jsou státy evropské od Anglie nebo Irska až po Rusko, včetně tedy některých těch podsovětských republik. A tyto státy se usnesly, včetně opakuju toho Ruska, že budou na svém území bojovat proti dopingu, aby měli všichni, aspoň ty evropské státy, všichni stejnou pozici. No, takže i podpisem té antidopingové úmluvy se Česká republika zavázala cestou v podstatě ministerstva školství, že bude dávat nějaké prostředky na antidopingový program, čili na v podstatě rozpočet antidopingového výboru a následně potom bude všechny pozitivní nálezy stíhat a hlásit a tak dále. Takže tohleto zase je prostě hlídaný, celý tento program je hlídaný jednak z té Rady Evropy a jednak z té světové antidopingové agentury. Mm-hmm. Jo, takže to je celosvětový mechanismus, takže to opakuju, není to výmysl nějakých tady místních českých teda škarohlídů, který chtějí v úvozovkách vadit sportovcům maximální výkonu. V oblasti kulturistiky jsme vás brali jako hodně obrovského nepřítele, možná si dovolím říct kata, který nám stínal hlavy. Našel se třeba se někdo, kdo vás pochválil nebo poděkoval vám za to, že jste ho distancoval? No, jako kat já jsem se necítil, já jsem byl státní úředník a plnil jsem právě teda ten antidopingový program podle světového antidopingového kodexu a směrnice pro kontrolu postih dopingu ve sportu, takže já jsem to bral, že to je prostě jako moje povinnost, povolání, takže jsem se snažil důsledně tyto dokumenty plnit. A jelikož teda se nám v kulturistice, to nebylo žádné umění teda, za rok setnout hlavy, řekneme obrazně, minimálně 10 až 20 kulturistům, čili omlouvám se za ten termín setnout hlavy, ale doopravdy jako těch pozitivních nálezů bylo tolik, že to nebyl tak velký problém. V podstatě za celou moji éru bylo 25 až 26% všech vzorků kulturistů pozitivní. Jo, takže a ještě chci sdělit to, že teda jsem se nikdy nechlubil, že kolik jsem já teda a moji spolupracovníci, kolik jsme kulturistů v úvozovkách pochytali, protože to doopravdy nebylo tak složitý, jo, abych to takhle řekl kulantně. Jo. Takže bylo do sportovců, kteří byli přistiženi i dvakrát u toho dopingového porušení antidopingových pravidel, jak se tomu přesně říká. A buď to někteří skončili závodní činnost a někteří po uplynutí toho dvouletého nebo čtyřletého testu zase začali závodit. Ale někteří opravdu skončili, někteří si to uvědomili. Já si právě pamatuju na jednoho konkrétního, jeho jméno jsem už zapomněl, tedy sportovce kulturistu přibližně asi před 15 lety, měl pozitivní nález. A potom asi před 10 lety jsem byl na nějakém koncertu ve Kbelích, kde se ke mně přitočil takový statný chlapík, který dělal u vchodu
trhalísky, taky takzvaný ten vyhazovač nebo prostě obsluha toho koncertu, říká, je, pane doktore, jste to vy? Říkám, no ano, já vás neznám. No já jsem ten kulturista a teďka řekl svoje jméno, vy jste mě chytil na doping a já vám strašně děkuju, já jsem toho doopravdy i hned nechal, dostal jsem dvouletý trest, nechal jsem do toho a už jsem cvičil jenom pro svoji kondici a vy jste mě ochránil zdraví oproti mým kolegům, kteří teda dopovali dál a měli velké zdravotní problémy. Takže to byl teda jeden konkrétní, co si pamatuju, samozřejmě jich bylo asi víc, kteří tedy nechali už toho dopování a v podstatě žijí zdravější život, řekl bych, do teďka, ale tohle ten si pamatuju případně. Tam třeba na úrovni kulturistiky, vrcholová kulturistika, bez anabolik nejde dělat. Chtěl jsem se tam třeba s tomhletom směru zeptat. Měl jste třeba z nějakého sportovce, z jiného sportovního odvětví, kterýho jste někde chytnul na závode a pak třeba, já nevím, dejme třeba po dvou, po čtyřech letech, když mu distance skončil, se třeba někde zase závody vyhrál, byl testovaný a už prošel. U kulturistů dá se říct, skoro tohle to se nestane. Skoro ještě já v začátci, když jsem dělal, jako byl u reprezentace, tak my jsme na závody očišťovali. Ale teďka současná kulturistická špička už ani neočišťují. Ty jdou buď a nebo. Jo, tak stalo se vám třeba v jenom sportovním odvětví, že se někoho chytil a potom na dalším dopingovém už prošel na dopingovém výsledku? Já vám na to zkusím odpovědět, ale já bych se zastavil u toho, že se vrcholová kulturistika bez dopingu nedá dělat. Já s tím prostě nesouhlasím, s touto tezí. Jo, já vím, že teď vypadám jako naivka, ale teoreticky prostě, kdyby všichni přestali dopovat, tak by ta vrcholová kulturistika byla, akorát by ti kulturisti měli o 10 kilo méně. Přesně jako s tím letím, ale to už není na náš, na sportovcích nebo na kulturistech, to už je na funkcionářích. Jako tohleto, já i mám v našem projektu čistě s Pevanem, máme i ambasadora, který kulturistiku dělá čistě, Honza Páleníček, jo, a ten je, ale přesně jak jste se bavili, museli by mít všichni kulturisti o 10 kilo míň, jo, a plno lidí vám řekne, na to už by nikdo nekoukal. Ale to já taky už tyhle ten názor nezastávám. Určitě by to fungovalo. A bylo by stejně, ty závodníci by mohli jich soutěžit i víc, protože už by se našli, protože některý kluci fakt už to nechtějí hnát do extrému, tak radši už si jenom cvičejí sami pro sebe. A teďka, když by byli o 10 kilo lehčí, tak by i si tyhle kluci třeba se objevili na závodě. Je tomu tak. Pravda je teda, že by nebyly ty obrovské objemy těch monstrózních svalů, to samozřejmě ne. Pokud někteří diváci touží jenom potom, tak je mi to líto, já prostě jako vůbec tyhle ty estetický nebo tyhle ty jako ad absurdum dohnaný formy tělesný vůbec jako nevzývám, to opravdu ne, ale já si myslím, že kdybych to porovnal třeba s během na 100 metrů v atletice, jo, tak a teďka netvrdím, že ten, kdo běží pod 10 sekund, že dopuje a na 10 sekund, že nedopuje, ale v podstatě ten sport bez toho dopingu stejně by furt dál existoval a pořád by na to lidi koukali. Akorát by nebyla ta honba za rekordy, protože ten starý rekord, který prostě měl nějakou hodnotu a byl třeba pod anabolickými steroidy dosažen, tak už by ho třeba nikdo nepřekonal. Nebo podobný příklad je v cyklistice, kde v Tour de France nebo vůbec profesionální cyklistice je daleko důslednější kontrola těch zakázaných látek, zejména teda těch erytropoetinů a podobných látek. No a ti sportovci třeba teďka vyjedou na ten Tourmalet, na ty největší vrcholy, ale přijedou tam o 5 minut později nebo v delším čase než před 20 lety, kdy se ten erytropoetin prakticky nedal sledovat. Jo, takže on je to takový relativní a si myslím, že zrovna na tom Tour de France těch fanoušků méně nebude. Jo? A já se... Ta kulturistika je trošku speciální, že opravdu tam jde o ten, bohužel, i někdy maximální objem. No, ty kulturistiky by někdo musel chtít. Jo? A to už je na otázku dát funkcionářům, jestli mají nebo chtějí. A ono plno funkcionářů je na tom živo. Vydělává na anabolikách, na prodeji anabolik. Tak je to těžký. Ale já se vrátím ještě k té cyklistice.
Myslíte, že ty cyklisti, třeba teďka ta špička, současná špička, nenašla nějakej, protože dopingová kontrola je vždycky 10 let za dopujícíma. Tak jestli se už neobjevil nějaký nový přípravek, který se objeví třeba zjistí ho až za 7 let, jestli nejdou cyklisti tímhle tím směrem. Jaký na to zhled máte vy? Nechci vás chytat za slovo 10 let, takovou ztrátu snad nemáme, my jako teda antidopingoví komisaři, ale je jasný, že se některé ty dopingové prostředky vyvinou a než je zjistí ty antidopingové laboratoře nebo antidopingový komisaře, jak to nějakou dobu trvá, takže to samozřejmě nejde říct, že jako se z cyklistiky doping vymítil. Určitě jsou nepoctivci, kteří dál budou všechno možné zkoušet, včetně prostě ty transfúze krve a některé další prostě absurdní věci, jo, manipulace s různými prostě jako hormony a tak dál. Takže toho je dlouhodobý jako závod právě teda, kdo z koho, to není jenom antidopingu, to je v podstatě i kriminalistice a tak dále, že ten zloděj nebo jiný podvodník má vždycky nějaký náskok před tím policajtem, takže to, s tím jsme se smířili, ale snažíme se vlastně ten doping co nejvíc jakoby aspoň eliminovat, snížit, ne vymítit, to my realisti víme, že to nejde, stejně tak nejde, že vymítit všechny zloději a zlodějičky, prostě vždycky nějaký budou, takže tady je to prostě takové, je to ze života, ale pořád si myslíme, že jsme ten doping, zejména z kulturistiky, ne že vymítil, ale určitě jsme snížili jsme částečně to dopování v kulturistice a my, když si vzpomenete za vaší éry ještě nebo před ní, kdy bylo těch soutěží kulturistických, té mistrovské jarní části daleko víc, byly takový ty krajský kola, pak byly ty Čechy, Morava a pak bylo ta Česká republika a po nějakých 10-15 letech už nebylo tolik těch kulturistů, že ani prostě se ty krajské soutěže nekonaly a rovnou se šlo na ty Čechy. Takže tam jako si myslím, zejména, a to jsme tady ještě vůbec nemluvili o ženské kulturistice, což je taky takový určitý smutný fenomén teda pro mě. Některé ty dámy opravdu nevypadají moc krásně, ale nechci se nikoho dotýkat, tak je nebudu jmenovat. Takže asi takhle. No s tím třeba s tou ženskou kulturistikou, to já, ač já jsem byl vrcholový kulturista, tak se mi nikdy ta ženská kulturistika nelíbila, takže plně v tomhle tom s vámi souhlasím. Teďka jsme se, pane Chlumský, mimo rozhovor bavili o vyvcévkování. Uděláme to asi prvodně takhle, že vy byste vysvětlil divákům, co vycévkování je. Vycévkování to je jedna z manipulací v močí. V podstatě podle definice dopingu je jakákoliv podvodná manipulace s močí zakázaná a tato metoda, zakázaná dopingová metoda, spočívá v tom, že ten sportovec, který teda používal zakázané dopingové látky, si nechá ze svého močového měchýře odsát cévkou vlastní moč a místo této vlastní moči si tam nechá tou cévkou zase vsunout nějaký objem 100-150 ml moči čisté. To znamená buď to svého trenéra, jiné osoby, která tyto zakázané látky nebrala. Tento program na Pevan TV vám přináší firma Vaško, specialista na úklidové služby, a firma Electrolight, prodej designových svítidel a vypínačů. Kniha Na hranici života a smrti. Při objednání knihy je možné požádat o věnování a podpis. Tady, když o tom mluvíte, tak i s tím jsem se já osobně setkal. Na jedných závodech jste se tam náhle objevili, tak jsme hned řešili, co s tím budeme dělat. A v tu dobu státní trenér mi nabít, že mě vycévkuje. Tak jsem byl vycévkován a šel jsem k vám na odběr. A na mě to dělalo dojem, že vy chcete, aby jsem tam co nejdýl zůstal, aby se mi nařadila moč. Je to tomu tak, nebo jak jste třeba na tohle s tímhletím bojovali, s tímhletím nešvarem toho cévkování? V podstatě to byl záměr
My jsme takhle školili dopingový komisaře, takže jsem to prováděl i já, že pokud jsme měli podezření na tuto manipulaci s močí, tak jsme instruovali ty komisaře, aby i hned neprovedli ten odběr, ale vyčkali ještě aspoň 10 minut, čtvrt hodiny, než se fyziologickými procesy cestou z ledvin do močového měchýře už dostanou ty zakázané látky, které ten sportovec má ve svém těle, ve své krvi. Jo, takže stačilo tam těch několik desítek minut, čtvrt hodina, aby už měl ten sportovec, ten, který takhle dopoval a takhle manipuloval s močí, aby měl smůlu, a přesto se ty zakázané dopingové látky nebo jejich metabolity do té v úvozovkách čisté moči, kterou mu tam někdo vpravil, aby se tam dostali. To doopravdy už pak není velký problém, že většinou ty sportovci mají těch zakázaných látek nebo metabolitů ve své krvi takové množství, že se to tam dostane do té jejich, do toho močového měchýře poměrně rychle. Takže to byla jedna z věcí, my už jsme v té době, teďka se bavíme o době před nějakýma 25 lety, už jsme měli i své zkušenosti, jo, že se toto dálo. Těch podvodných manipulací bylo daleko víc, nebylo jenom to cévkování moči, protože to není tak úplně jednoduché, tam je potřeba částečně zaškolení toho, který to cévkování provádí, většinou to dělali nějaké zdravotní sestry, třeba i pro ty kulturisty nebo sportovce, ale jsou i jiné metody, které používali sportovci i kulturisti, že si tu v úvozovkách čistou moč přinesli do místnosti dopingové kontroly, aby nepozornému komisaři do toho kelímku tu čistou moč vpravili. Ať už to bylo někde za páskem, měli moč v prezervativu, nebo jsem přímo sám našel sportovci, který měl takovou širokou bundu, měl v rukávu všitý takový igelitový pytlík z močí s takovou hadičkou a snažil se to tam vpravit. Jo, to nechci teďka instruovat nějaké sportovce, kulturisty, jak to jde udělat, protože pokud je komisař důsledný, tak to nedovolí, protože on má povinnost hledět na ústí močové trubice, jak jde ta moč do kalímku. Vám zkusím i do řeči. Přiznám se, že i s jedním svěřencem jsme prošli s takhle náhradní močí. Jo, je to třeba otázka ukolíbání toho dopingového komisaře a ono často i jste brali brigádníky. A tohle byl, myslím, nějaký student. Jo, byli jsme tam, možná se tam seděli 4, možná i 5 hodin a fakt jsme ho dovedli ukolíbat, že on už tam s tím klukem nešel, protože si myslel zase, že on vždycky se tam šlo, vrátil se, že mu to nejde a pak najednou mu to přišlo a já jsem mezi tím vyměnil, schoval za mísu nádobu s čistou močí. Jo. A ještě u toho, když jsme u toho cévkování, tak já jsem byl asistenční trenérem juniorské reprezentace a najednou byli jsme na snídani v Železnom Brodě a z ničeho nic se tam objevila antidopingový komisaři. Já jsem se normálně v tu dobu snad chtěl schoval do šálku kávy, abyste mě neviděli. Ale vy jste tam, dá se, že vůbec o mě nejevili zájem, tam jste jevili zájem o juniorskou reprezentaci a funkcionáři, teďka už přesně nevím, kdo tam byl, tak asi nebudem radši možná ani říkat, kdyby náhodou to někdo chtěl řešit, tak s vás uchlácholili, pozvali vás na kafe a mezi tím my jsme utekli. A jak to probíhalo potom dál? To si pamatuju docela přesně, protože to byl jeden takový vzorová akce antidopingová v kulturistice, kde tedy jsme přišli na dopingovou kontrolu mimo soutěž. Jo, to chci tady zdůraznit, že většina těch vzorků pozitivních byla při soutěži a mimo soutěž pouze málo. Ale my jsme se dozvěděli, že v Železném Brodě v tom hotelu je teda ta juniorská reprezentace. Přijeli jsme tam ráno okolo 8 hodiny, právě okolo snídaně a ten funkcionář, ten trenér těch sportovců tedy nás tam uvítal, tady si sedněte, jo, my vám ty sportovce všechny seženeme, tady máme seznam, no a potom asi za 4 hodiny, za půl hodiny přišel
Její, oni jsou tady jenom dva, ostatní dostali volno a šli na exkurzi do skláren a tam ten jel ještě někam za maminkou a oni tady budou až dneska večer. No a já jsem řekl, no tohle je nepřípustné jednání, to jako musíme to nějak vyřešit. Takže jsme ty dva sportovce odebrali, ty byly pozitivní a další sportovci tedy, asi pět přibližně, jich tam mělo být a my jsme se, i když to normálně neděláme, jo, ale s určitým úmyslem, jsme se dohodli s těmi funkcionáři kulturistickými, že druhý den přivedou ty sportovce na Strahov a tam provedeme dopingovou kontrolu. Zdůraznil, že to je nestandardní a téměř nesprávný postup, ale já jsem měl úmysl ten, že jim uděláme tu dopingovou kontrolu, protože jsem tušil, že budou vycvěvkováni, takže jsme po tom, co všech pět vzorků bylo podepsáno do protokolu, odebráno, tak jsme jim udělali, i hned jsme jim dali výzvu na druhou dopingovou kontrolu, takže oni třeba za hodinu nebo za dvě, po tom, co byli u toho prvního odběru vycvěvkováni, měli tam tu v úzovkách čistou moč, tak museli dát ještě jeden vzorek, no a tam byli všichni pozitivní, ale dokonce u některých těch prvních vzorků tam byly taky menší stopy těch zakázaných látek, čím jsme jim prokázali, že manipulovali s močí, že měli to vycévkování. A tady ještě ohledně toho cévkování, tam, když já teď si přesně už nejsem jist, ale myslím, že jednoho reprezentanta nebo možná i vícero, že jste vzali, ne, že byste mu našli nějakou látku v té moči, ale našli jste tam, myslím, látku mezokain, která že tam je musí použít, aby vás ten hadičku vám zasouvají do těla, tak aby to nepodráždilo, tak se používá nějaký lokální umrtvení, že jo? To myslím, že byl mezokain, tak pak jste ho diskvalifikovali tím, že jste mu našli mezokain. Je to? To se přesně nepamatuju, ale tam ten mezokain byl mezi těma lehčíma dopingovými látkami. Takže byl to už tu dobu nějaký, byl na seznamu. Byl na seznamu a byl za to nějaký lehký trest, třeba ty tři měsíce nebo takhle, a pak z toho seznamu úplně vypadly ty lokální anestetika, jo? Takže to byla jako v podstatě v kulturistice naprostá marginálie, když někdo dostal tři měsíce, tak to nebylo vůbec jako o čem mluvit. Teďka, jak jsme se bavili o tom vycévkování, tak já jsem i se svýma svěřencema na jedněch závodech se nám podařilo utéct dopingovým komisařům. A bylo to tak, že jsem měl dva svěřence a oba dva byli na medaili, jeden z nich na vítězství, druhý jsme otypovali, tak druhý, třetí místo a najednou se tam zase objevila dopingová kontrola. Tak mě napadlo to, že jsem dva kluky z mýho týmu poslal za dopingovýma komisařama, aby nenápadně jim koukali do papírů a oni v tu dobu, nebo jestli na něj nedávali na toho člověka, který stojí za ním takový pozor, tak jsem zjistil, že jednoho si nezakrouškovávali, druhýho zakrouškovali, tak se mu normálně dalo, tam bylo na pódium, že když zašel za pódium, tak se tam dovedlo utéct ven. Takže my jsme vám v tímhletím směrem ten svěřenec utek na férovku od odeběh, nějaký váš příběh nebo s takhle s útěkem nebo největší výmluva, kterou jste zažil u kulturistů? No, s takovým útěkem to bylo několikrát, zejména v těch 90. letech a po roce 2000. Později už tam byla povinnost, že musí ty kulturisti jít jenom jedním východem z toho pódia, ale to si pamatuju, myslím, že to byl Hradci Králové, jeden kulturista, to byl taky ještě junior, ale byl pěkně vyvinutý, tak nám utek z druhé strany z pódia, ale šel mezi diváky a já jsem teda rychlou chůzí šel za ním, dostihl jsem ho a on jako se mnou nechtěl mluvit, takže šel dál a vrátil se zpátky kolem celého sálu zase pod pódium, kde byli ti rozhodčí. No ale a tam už se zastavil, já jsem mu dal k podpisu teda tu výzvu a on vzal tu tušku, zahodil ji prostě mezi diváky někam, jo, a já nemám tušku, já jdu pryč, jo, a tam pan Stach, Petr Stach, který byl bývalý elitní průkopník, dá se říct, té kulturistiky, té novodobé kulturistiky. To byl i můj první trenér. V
České republice, tak jako rozhodčí, tak mi tu tušku půjčil a pan P. se podepsal a měl nandrolon od sobě samozřejmě. Jo? No nebo další byl takový výtečník, kterýho jsem taky oslovoval. Zastavte se, já vás vyzývám dopingové kontrole, on šel furt dál, až mi utek a my jsme to oznámili teda svazu do disciplinární komise. On tam přišel a přinesl si dobrozdání od lékaře ušního, že má levostranou hluchotu a že já jsem teda ho oslovil z té levé strany a že on mě neslyšel, takže jako a ten svaz ho nepotrestal. Mm-hmm. Za toto. Tam záleželo na tom přesně, že když vy jste potrestali nějakýho závodníka, chytli jste ho, tak on se to posílal na svaz a ten konkrétní svaz toho sportovce, toho sportovního odvětví usoudil dle svýho, jak ho potrestal, že je to tomu tak. Že? Měli na to předpis, samozřejmě tam byl sazebník těch trestů, těch sankcí, za Federin 3 měsíce, za ANO byly ke 2 roky. V té době, mluvím teda o té době, okolo roku 2000 plus minus, teďka ta stupnice trošku jiná, složitější. Jo, ale ten svaz podle této směrnice měl postupovat, ale často řekli, jo, pane doktore, vy tady nám něco píšete, ale to je tvrzení proti tvrzení. Ten sportovec tvrdí, že byl někde úplně jinde, že jste ho neoslovil. Jo, to byl i případ těch mimosoutěžních dopingových kontrol, kdy já jsem oslovil nějakého sportovce, že jsem ho teda přichytil doma, jo, a on se zavřel, třeba už mě nepustil dovnitř, jo, nebo utekl zadním chodem někde, jo, a já jsem ho oznámil a on potom si přinesl zase třeba nějaký papír z vzdálenějšího města, že zrovna v té době tam byl vyšetřován pro dopravní přestupek. Jo, to bylo v Mariánských lázních. A to musel mít ale do papír od policajtů. Ano, to měl papír jo, od policajtů v Mariánských lázních. Jo, tohle to asi, víte, tohle to asi vím, jo, protože, no ale hlavně i ten, jestli to je ten závodník, tak on byl sám policajt. Jestli se neví, ne, jo. Luboš jako... Tak to asi ne, nechcem tady zase úplně dávat jména, aby se někoho neuváděli, že teďka už je čestným občanem, nebo tak, aby se tímhletím zase neuváděli do nějakého. S tímhletím panem Lubošem jsem to měl dramatičtější, protože toho jsem vyzýval dopingový kontrole v Poděbradech u jeho domečku a on skočil do auta. A ještě na předním sedadle měl svého syna a ujel přede mnou teda z toho domečku. Já si jel za ním a to byla regulární prostě policejní honička. Až to mále mohlo skončit, ale tomu já jsem zabránil prostě nějakou srážku těch dvou aut, že mě bylo líto toho chlapečka, který seděl na tom sedadle spolu jezdce. Opravdu to bylo jako dost dramatický, ale i tohle to jako se mi stalo, to jako je z blbýho filmu. A tohle, když už se přímo se takhle o tom bavíme, tak z mých zkušeností vím, že některý sportovce stály ty přípravy v ohromný peníze. Třeba vyhrožovali vám nebo nějakým způsobem chtěli vás zastrašit nebo setkal jste se s něčím takovým? No, relativně na to, jak jsem to dělal dlouho, tak velice málo. To doopravdy to bylo. Jednou teda jsem se setkal přímo z předsedy svazu, jsme měli jednání na Strahově s předsedou svazu, bylo tam několik funkcionářů svazových a můj ředitel teda a nějaký kolegové a měli jsme jednání ohledně hlášení míst pobytu. Jo? To je taková věc, kterou i elitní kulturisti musí někteří splňovat, jo? Že nám musí dávat místa a časy tréninků a podobně. Jo? Je to běžný v atletice, v ostatních sportech, kulturistice je nepatrně a i to my jsme chtěli. A my jsme se stále s tím předsedou svazu přeli v podstatě a nechtěli jsme přistoupit na jeho požadavky, on na naše. No a když už mu došla trpělivost, tak mi říkal, víte, pane doktore, že na vás je vypsaná odměna? Říkal, no to já nevím. No a řekl nějaký číslo, teda jako prostě velmi nízký počet 1000 korun, takže jsem se moc nebál teda, ale jinak jako takový ty nadávky a nějaký zastrašování, nebo když jsme šli za nějakým sportovcem třeba i při té soutěži a další 3-4 hromotluci se postavili přede mě a zabránili mě teda
abych to sportovce dostihl s tou výzvu k dopingové kontrole, tak to se stávalo. Někdy ho to těm sportovcům i vyšlo. Někdy jsme byli rychlejší, že jsme tam byli dva nebo tři a z druhé strany jsme ho dostihli. Takže to byl takový většinou boj. Ale že bych měl nějaký strach z toho, to ne, to nemůžu říct. A když jsem u toho teďka ještě, tak bývalý prezident Svazu kulturistiky Standa Peša, tak u nás jako mezi kulturistama šla ta pověst, že jste měli nějaký spor mezi sebou a vy jste Standovi řekl, že kulturistiku zničíte. Je to, zakládá se to na pravdě nebo nezakládá? My jsme těch sporů měli hodně samozřejmě, protože to opravdu ta osoba mě byla trošku solí v očích, ale toto já jsem nikdy neřekl, ani jsem to takhle nezamýšlel, jo? Takže tato informace pravdivá není, že jsem mu řekl, že zničím kulturistiku nebo zlikviduju v žádném případě. Samozřejmě bylo naším úmyslem, teďka já mluvím občas v první osobě, ale to jsem nebyl já, antidopingový výbor, vlastně to bylo vždycky 5, 6, 7 lidí, kteří v podstatě táhli za jeden pro vás. Jo? A my jsme se snažili to, co bylo v podstatě i naší povinností, hlídat třeba státní dotace. Kulturistika dostávala relativně velké dotace. Jednou za to. Jednou dobu jsme se dokonce byli možná druhý nebo třetí, který dostávali nejvíc. To nevím, jestli druhý, třetí, fotbal vždycky dostával daleko víc, ale tam šlo o to, že třeba si pamatuju takový číslo jako 5 milionů ročně a možná, že i víc. A ten systém těch dotací byl založen částečně i na tom, jaká je úspěšnost toho sportu. Takže ty medaile z těch světových a evropských mistrovství, které jste vy kulturisti přiváželi, tak celému svazu přinášely státní peníze. A to právě byl zase úkol těch antidopingových organizací toto hlídat, aby ty peníze nešly na ty sportovce dopující nebo i na ty svazy. Tam dá se říct, že my jsme přišli o tu, když mluvím jako za svaz, tak o tu dotaci 5 milionovou, že bylo v ten rok chyceno 5 reprezentantů. A byl jsem, musím přiznat, že jsem bez nima byl i já, a proto od té doby, dá se říct, svaz kulturistiky šel hodně dolů s dotacema. Teďka se na současné době má buď vůbec žádný, anebo minimální. Možná něco na mládež, ale jako to přiznávám, že jako teda naším úmyslem bylo, protože jako jsme byli přesvědčeni, že státní dotace na to, aby teda si někdo takhle v podstatě ničil zdraví a v podstatě připravil ty dotace, o ty dotace, ty hudší sporty, jiný sporty. Ano, to prostě čistý. Byla nerovná soutěž, takže tohle to bylo v podstatě naším. A zase ještě hned navážu, my jsme se tady bavili, že letos na v kulturistice bylo děláno jenom 10 dopingových testů. Je to Loni, v roce 2021. Jo, já jsem našel statistiku, tam bylo pouze 9 kontrol, všechny negativní. No. Tak to mě doopravdy jako dojalo, to jsem si říkal, tak co tohle to má znamenat. Jo, ale pak jsem zjistil, že to bylo teda na, nejspíš na Pevan Kapu. Bylo to na, že já jsem jako s dopingovou kontrolou, antidopingovým výborem spolupracuju a vždycky 10 testů, minimálně 10 testů se dělá na mých závodech, takže jediný testy loňského roku byly na mých závodech. A mý závody jsou postaveny tak, že by tam měli být čistí sportovci, sice měl jsem kolikrát, byl jsem i na vážkách, jestli tam byli ty čistí, ale zrovna loni jsem si docela byl jistý, když už trošku nějaký dovedu posoudit, jestli někdo bere nebo nebere, tak bych loni řekl i letos, bych řekl, že ty závodníci byli čistí. A letos jsme měli i prvně na našich závodech krevní, 3 krevní testy. Jo, tak a ještě třeba řekněte nám, jaký je rozdíl mezi vzorkem z moči a vzorkem z krve, jaký je tam rozdíl třeba v detekci. Detekci, ty krvní odběry, ty jsou specializované jenom na některé zakázané látky. Takže tam je konkrétně růstě, v kulturistice do růstových hormonů. Jo, jsou tam i u vytrvalostních sportů, jsou tam další parametry, které se tam hledají, ale v kulturistice v podstatě jde o ten růstový hormon. A ještě tady já jsem to možná i v našem rozhovoru už zmínil, že v současné době bych řekl, že kulturisti jdou na závody buď a nebo, buď se tam objevíte nebo neobjevíte, a my dřívávejc jsme očišťovali. A to očištění znamená, že jsme vysadili
ty látky, dopingové látky, určitý termín před závodama a už na závodech nás neměli chytnout. Mně se tohle to stalo i osudným, že my jsme měli nominační závody na Grand Prix Pepa Opava a tam si dokonce Standa Pešác nad vás pozval přímo. A já jsem očišťoval až na mistrovství světa a na ty závody byly snad 7 dnů nebo 10 dnů po Opavě a já jsem neprošel Opavou, na mistrovství světa jsem krásně prošel. Takže stejně jsem byl braný, Opava byla předtím, takže tam jsem dopoval, na mistrovství světa už jsem byl čistý, ale už jsem byl braný jako dopující sportovec. Ano, to je jasný. A to se takhle dělalo a zase na druhou stranu my jsme věděli o tom, že sportovci nejenom teda v kulturistice před tou soutěží prostě vysadí, aby byli na té soutěži čistí, ale proto se dělají ty mimo soutěžní dopingové kontroly, aby v podstatě tomu bylo částečně zabráněno. Tam bylo, že každá látka měla jinou detekci. To taky, no. Ano, samozřejmě. Tento program na Pevan TV vám přináší firma Vaško. Specialista na úklidové služby a firma Electrolite. Prodej designových svítidel a vypínačů. Kniha Na hranici života a smrti. Při objednání knihy je možné požádat o věnování a podpis. Mně bylo nedávno položena v jednom podcastu otázka o zrušení dopingových testů. Já jsem na tuto otázku odpověděl, že by to bylo špatně, a ten dotyčný redaktor, který mi tu otázku položil, říká, že to myslel tak, že by byla určitá hranice dopingu, který se nesmí překročit. Já jsem samozřejmě na to řekl, že to by bylo to samé, jako teďka, když se nesmí dopovat. Že ty dotyční, který by chtěli, nejsou tak dobrý, chtěli by být lepší, tak stejně by to porušovali. A jaký na tohleto máte názor vy, když by se zrušila dopingová kontrola? Tak rozhodně zrušit se dá všechno, ale v současném pojetí sportu se ta dopingová kontrola zrušit nedá. Zejména, když to v mezinárodním srovnání, tak teďka to řeknu jako postaru na západě, je drtivá většina zemí, kde teda ten antidopingový program má daleko větší podporu i z hlediska státu, i z hlediska olympijských výborů a podobně, i z hlediska sportující a nesportující veřejnosti, což u nás tolik není. U nás ta tolerance k tomu dopingu je poměrně vysoká, že to tolika lidem nevadí, ten doping. I co se týče tedy nadřízených orgánů, řeknu antidopingového výboru, i co se týče teda některých těch svazových funkcionářů, že k tomu takový odpor nemají, což je teda smutný, ale teď jsem trošičku odbočil od té otázky. Prostě doping se nedá zrušit, protože už je to v pravidlech každého sportu, že doping je zakázaný. Jsou některé látky, které mají určitý kvantitativní toleranční limit, jako je například efedrin nebo marihuana a některé další, které jsou tolerované určitým množství, ne z hlediska toho, že si může člověk to nějak nadávkovat, ale že třeba je to součást některých léků, tak aby se ty banální nemoci, co se týče nachlazení, nějak dali léčit třeba týden před soutěží, si může člověk vzít efedrin, pseudoefedrin a podobně. Ale zásadně vrátím se k té otázce, dopingová kontrola se zrušit nemůže, protože ten sport by potom, tam by se mohly zrušit kontroly třeba v lyžování nebo v cyklistice, kontroly ty technické, třeba nebo propustnost kombinéz u těch skokanů na lyžích. Jo, je fura dalších omezení v těch sportech, co ty sportovci mají prostě povinnost mít nějaké to vybavení. Jo, třeba v cyklistice jsou i v mládežnických kategoriích i sledovaný počty těch zubů na těch převodnících a na těch pastorkách a další. V lyžování jsou různý taky omezení těch skluznic nebo vykrojení těch lyží. To je všechno součást pravidel sportu a jedno z pravidel sportu je prostě ten doping, zákaz dopingu. No já jsem, dá se říct, vyšel z kulturistiky, tak do toho vidím.
A já bych klidně byl, že když by se ten doping zrušil, tak by asi možná i přibylo úmrtí kulturistů, protože tohle je trošičku možná drží na úzdě. Já třeba si vedu statistiky a do současné doby, nebo nevěnuju se těm statistikám tolika z pracovních důvodů jako dřív, ale stejnak mám 94 men. Dělám si ty statistiky od té doby, co jsem začal dělat kulturistiku, ale ty statistiky, to jsou kluci, kteří třeba byli na mistrovství světa, nebo jsou to minimálně mistři republiky a mám těch men 94. Jste stejného názoru, že by možná třeba přibylo ještě víc úmrtí, než je tomu tak? A nebo ještě zeptám se vás, jestli máte přehled o tom, jestli jsou úmrtí i v dalších sportovních odvětvích ohledně dopingu? Určitě ano, určitě jsou, ale v té kulturistice je to extrém. Já tuhle tu statistiku teda nemám a neznám, ale vím, že jako tam ty smrtelné případy jsou, nebo je tam i vážné poškození prostě zdraví, a to není jen v kulturistice, ale i ve vzpírání, i v některých dalších sportech, ale i v cyklistice. Třeba určitě tam bylo, to bylo před nějakými 20 lety, jak jsem říkal o tom erytropoetinu, že nebyl analyzovatelný v té době, takže ho masivně brali a předávkovávali se ti cyklisti a potom prostě docházelo až ke kolapsovým stavům při té soutěži nebo i při tréninku vlivem toho, že měli předávkovaný erytropoetin, měli zahuštěnou krev a to srdce prostě nebylo schopné už tohleto akceptovat. Já jsem třeba, i když jsem byl vrcholový kulturista, tak jsem byl v duchu, jsem si říkal, že jsem ochoten za medaily z Olympie, z Olympia víkendu, obětovat 15 let svého života. Možná se mu stejnak obětuju, tomu, ale to se nedozvím, že jsem po operaci srdce, mám bypassy, takže stejnak jsem si dopováním zničil zdraví, tak právě jsem, když by se ten doping zrušil, tak je plno kluků, který říkají, že za nějakou medaili na nějakých závodech by byli ochotní, kdyby za rok umřeli. A kolikrát jsem to i čet. Nechci vám položit otázku už ohledně toho, a chtěl jsem vám položit otázku tuhle. Na čas u nás v kulturistice, já pořádám kondiční závody, takže na kondičních závodech, na těch mech se dělají dopingové testy, ale byly by potřeba na všech ostatních závodech, protože na té kondiční úrovni, když tam náhodně jste přišli, jako, nebo vy už teďka ne, ale ADVčko, antidopingový výbor, přišel, tak tam pochytal na té kondiční úrovni. Myslíte si, že na kondiční úrovni se dopuje i v ostatních sportech? Já si myslím, že ne, že to je jenom v té kulturistice a fitness. No, částečně, asi není to určitě tolik jako v kulturistice, tady je opravdu tím dopingem nejvíc promořená, musím to takhle říct natvrdo, ale jsou i případy a zprávy, že třeba veteráni na veteránských závodech v atletice, v cyklistice, v některých jiných sportech, taky ti sportovci jsou schopni sáhnout po dopingu. Smutný je, že to je i teda para sportu, teda u sportu zdravotně postižených sportovců, i tam se vyskytly dopingové případy. Takže bohužel tohle je určitý fenomén, ta honba za nějakým největším výkonem, i když je to vlastně ve sportu, kde by to člověk jako ani neřekl, že to je potřeba. Jo? Já teda chci říct, že v každém sportu se dá dopovat, jo? Ale jsou sporty, kde ten doping prakticky nefunguje, nemá vliv. Tam, kde je taková ta technicko-taktická stránka toho výkonu a není tam jenom ta hrubá síla nebo hrubá vytrvalost, tak tam přece jenom ten doping nemá takový efekt a můžou tam vyhrát i lidi, kteří jsou čistí. A tak se ještě zeptám takhle. Myslíte, že jsou třeba na republikový úrovni sportovci a kulturisti si třeba myslí, že se fakt bere v každém sportě a že žádný mistr republiky není čistý. Takže vy jste teďka řekl, že takový sportu je. Zásadní nesmysl, zásadní nesmysl. Řeknu v moderní gymnastice nebo v stolním tenisu, jako tam opravdu, i v těch kolektivních sportech, tam je toho dopingu minimum doopravdy. Tam to doopravdy nemá efekt, tam jsou jiný atributy toho sportovního výkonu, takže ten doping je tam velice málo. Já se pro dnešek s váma rozloučím se i s panem Kunským, ale myslím si, že rozhovor se nám dneska docela povedl
A nebylo by vůbec špatný natočit druhý díl. Já aspoň bych na pana Chlumskýho měl plno dalších otázek. Tak pokud byste měli i vy otázky, napište nám je buď na mailovou adresu info@petrvaniš.cz anebo pod náš YouTube kanál do našeho rozhovoru, pod náš rozhovor, a my ty otázky položíme příště panu Chlumskýmu. A ještě bych pane Chlumskýmu, ač jsme spolupracovali možná před prvním ročníkem ve Van Clean Cupu, potkali jsme se na sekretariátu antidopingového výboru, tak jsem panu Chlumskýmu nepředal osobně knížku, tak tímto jim mu předávám a moc krát děkuju, že si na nás udělal čas. Děkuju. Taky díky. Tak ještě jednou moc krát děkuju za shlédnutí, loučím se s váma, sledujte Pevan TV, sledujte další naše videa. Mějte se hezky, když byste se neviděli do Vánoc, tak vám přeju hezký Vánoce a šťastný nový rok. Kniha Na hranici života a smrti. Při objednání knihy je možné požádat o věnování a podpis.